Diplonema byla po dlouhou dobu považována za malou a nevýznamnou skupinu mořských prvoků. V laboratoři molekulární biologie se badatelé zabývají studiem právě těchto jednobuněčných bičíkatých organismů. Tato skupina byla během expedice, které se účastnil i pan profesor Lukeš, vedoucí naší laboratoře, na francouzské lodi Tara. Tato loď objela celý svět a zjišťovala diverzitu prvoků. A bylo zjištěno, že právě diplonémy patří mezi druhově nejbohatší a nejpočetnější eukaryotické organismy v moři. My nevíme, jak vypadají, my nevíme, čím se živí, nevíme o nich v podstatě skoro nic. Ale určitě hrají důležitou roli, protože je jich ve světových oceánech takové obrovské množství. Díky sběru vzorků a analýze získaných dat bylo zjištěno, že existují desítky tisíc druhů diplonemidů, které se vyskytují ve všech hloubkách oceánů a moří. To je přesně ten problém, který máme, protože já jsem ještě nezmínila, že vlastně ty dosud popsané druhy jsou izolované z malých hloubek. Ale my jsme na základě těch dat, které známe nebo víme z té expedice Tara Oceans, že ty nejvíce druhově bohaté žijí vlastně ve větších hloubkách, tak zhruba od 20 nebo 50 metrů hlouběji do 1000 metrů. Čemž může být teda problém, proč nejsme schopni je jednoduše izolovat a jednoduše dostat do kultury a pěstovat je. Protože v těch hloubkách my vlastně nevíme, nemáme představu, čím se můžou živit, vlastně v jakém prostředí žijí. Skupina diplonemidy patří mezi důležité organismy ve světových oceánech a pravděpodobně má zásadní vliv na fungování mořského ekosystému. Cílem výzkumu je získat co nejvíce informací o životním cyklu těchto organismů, početnosti, výskytu, globálním rozšíření nebo ekologické funkci v oceánu.